přijat. Bod 11c. Zřizovací listiny. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Ze zastupitelů se nehlásí nikdo, za občany se hlásí pan Krejza, prosím. Prosím k věci a 3 minuty, pane Krejzo. No, já bych chtěl akorát ty zřizovací listiny, jako zřizujete co? Tramvaje nebo jako já nevím, o co se vůbec jedná. Takže bych rád věděl, abyste ty podklady přečetli, abych já tady věděl a mohl jsem k tomu nějak se vyjádřit, ale když řeknete jenom zřizovací listiny, k čemu se mám vyjadřovat, já nevím, o co se jedná. A já, moje povinnost není koukat na vaše vývěsní, tam to ani nemáte, a na vaše internetové stránky já to neumím a časem neměl. Takže nevím, proč, z jakých důvodů to tu nepřečtete, říct jenom nějaký to a já nevím vůbec, o co se jedná. Ale tady snad občané by měli vědět, o co se jedná, než se začnou vyjadřovat. To je špatně, pane starosto. Pane Krejzo, bylo to vyvěšeno, mohl jste se podívat, ale požádám paní inženýrku, aby to přednesla. Ale prosím, pan Pem se hází ještě. Já teď výjimečně souhlasím s panem Krejzou. Jedná se o zřizovací listiny příspěvkových organizací, kde možná to v programu nebylo uvedeno. Divím se ovšem, že při jeho prudké inteligenci nepřišel na to, že vlastně to jsou jediné věci, které město může zřizovat, teda respektive příspěvkové organizace, a ještě zřizuje nebo je vlastníkem SROčka. Jo. Takže divím se, že tohle teda pan Krejza nepochopil, ale omluva je na místě, takže tímto prostřednictvím pana předsedajícího se mu omlouvám. Já bych poprosil paní Ženiku Kerdovou ve stručnosti. Dobrý den. Jedná se o zřizovací listiny příspěvkových organizací, které spadají pod gesci odboru školství, kultury a sportu, to znamená veškerá školská zařízení, jak mateřské školy, základní školy, dům dětí mládeže, kulturní zařízení města, Podřipské muzeum. Jedná se o aktualizaci stávajících zřizovacích listin. Především aktualizace spočívá ve výčtu majetku, který je zřizovací listinou svěřen příspěvkovým organizacím. Vzhledem k tomu, že během roku nastává samozřejmě pohyb tohoto majetku, jak odepisováním, kupováním nového majetku, nebo se svěří něco do správy, svěřením a tak dále. Čili hlavním je tady to. Druhou věcí, která je trošičku pozměněná ohledně předcházejícího znění, je doplnění doplňkové činnosti. Opět je to vlastně na zřizovateli, jaké pravomoce té škole dá, co může podnikat s tím svěřeným majetkem. Jedná se především o vaření obědů, pro nájmy nebytových prostor, jako jsou tělocvičny a podobně. Děkuji za vysvětlení, končím rozpravu a prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání schvaluje zřizovací listiny. Mateřské školy Kytička Roudnice nad Labem Dobrovského 1217 dle předloženého návrhu. Mateřské školy Pastelka Roudnice nad Labem Libušina 1067 dle předloženého návrhu. Mateřské školy Písnička Úmevy Roudnice nad Labem Řipská 1389 dle předloženého návrhu. Mateřské školy Pohádka Josefa Hory 967 Roudnice nad Labem dle předloženého návrhu. Mateřské školy Sluníčko Roudnice nad Labem školní 1805 dle předloženého návrhu. Základní školy Roudnice nad Labem Karla Jeřábka 941 okres Litoměřice dle předloženého návrhu. Základní školy Roudnice nad Labem Jungvanova 660 okres Litoměřice dle předloženého návrhu. Základní školy a mateřské školy Roudnice nad Labem školní 1803 dle předloženého návrhu. Základní umělecké školy Roudnice nad Labem Rvačov 112 dle předloženého návrhu. Kulturních zařízení města Roudnice nad Labem dle předloženého návrhu. Domu dětí a mládeže Trend Roudnice nad Labem školní 1803 dle předloženého návrhu. Podřipského muzea
dle předloženého návrhu. Děkuji. Připravte hlasování, prosím. Můžeme hlasovat, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Děkuji. Přistoupíme k bodu 12. 12a. Prodej části pozemku, parcelní číslo 161/21 v katastrálním území Podlužsky. Otevírám rozpravu. Nehlásí se nikdo. Prosím, návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání nesouhlasí s prodejem části pozemku parcelní číslo 161/21 o výměře 350 čtverečních metrů v katastrálním území Podlužsky panu Radku Fiedlerovi bytem Chvalínská 2079 Roudnice nad Labem. Děkuji. Připravte hlasování. Můžeme hlasovat, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Děkuji, tento návrh byl přijat. 12b. Nabídka na odkoupení pozemku parcelní číslo 2312/65 a 2311/79 v KU Roudnice nad Labem. Otevírám rozpravu. Hlásí se občan pan Krejza starší. Já bych chtěl vůči tady občanům, kteří to budou vidět, tak bych chtěl říct, já opravdu souhlasím s těma podkladama, který vy nevidíte, a doporučuju, protože jsem je taky neviděl jako vy, ale přesto doporučuju, aby se toto odhlasovalo dle přiloženého návrhu, který nevím, jaký je, protože se to tu nečte. Takže, ale můžu se vyjádřit, tak se k tomu takhle vyjadřuju. Prostě schvaluju to, co jsem neviděl. Já bych jenom připomněl, že všechny materiály by byly vyvěšeny na úřední desce i na webu města Roudnice, takže tam se ten návrh a všechny ty podněty nebo podklady k tomu bodu našly. Takže končím rozpravu. Prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání nesouhlasí s odkoupením pozemků parcelní číslo 2312/65 v katastrálním území Roudnice od manželů Eleny a Genadie Šaronova, oba bytem Malý dvůr 843 Nebušice Praha 6 a dále pozemku parcelní číslo 2311/79 v katastrálním území Roudnice nad Labem od společnosti GTA, společnost s ručením omezeným, identifikační číslo 602763 12 se sídlem Kratochvílova 1107 Roudnice nad Labem. Děkuji, připravte hlasování. Hlasujeme prosím, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tento návrh byl přijat. Přistoupíme k bodu 12c. Převod pozemku z Úřadu pro zastupování státem ve věcech majetkových do majetku města. Otevírám rozpravu. Pan Krejza starší. Prvé pán PM tady prohlásil, že něco nebylo na úřední desce vyvěšeno, jak mi tady paní vysvětlovala. Pane starosto, vy tvrdíte stále, že všechno bylo vyvěšeno, ale prvé, jestli jsem dobře rozuměl, jestli jsem špatně rozuměl, ale pán PM prohlásil, že toto tam nebylo. Čili máte pravdu vy nebo on? Pane tajemníku, zaprvé to nebylo k bodu, ale vyvěšeno to bylo na úřední desce elektronický, kdykoliv. Na úřední desce, úřední. Úřední je elektronická i fyzická. Elektronická není úřední, ale je. Na webu města. Končím rozpravu. Prosím, návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání rozhodlo o podání žádosti o bezúplatný převod na Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových, a to na pozemky parcelní číslo 1667/3, 1672/7,
3204/7, 3254/76, 3254/77, 3254/78, 3256/4, 3256/5, 4150/4, 4214/2, 4235/2 v katastrálním území Roudnice nad Labem. Děkuji, připravte hlasování. Můžeme hlasovat, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tento bod byl schválen. Další bod je bod 12D, prodej pozemků číslo 43/18 KU Vědomice. Prosím, otevírám rozpravu. Nikdo se nehlásí. Návrh na usnesení, prosím. Zastupitelstvo města po projednání rozhodlo o prodeji pozemku parcelní číslo 43/18 lesní pozemek o výměře 2063 čtverečních metrů v katastrálním území Vědomice společnosti Renault Energie, akciová společnost, identifikační číslo 27 12 81 64, se sídlem na Lysině 1181/6 Praha 4 za cenu 250 korun za čtvereční metr plus náklady na převod dle předloženého návrhu kupní smlouvy. Děkuji, připravte hlasování. Hlasujeme, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Toto usnesení bylo přijato. Dalším bodem je bod 12. E. A já ho tu nemám. 12E. Darování a odkoupení pozemku v ulici Chvalínská v katastrálním území Podlužsky. Otevírám rozpravu. Hlásí se pan Krejza starší. Opět jsme u toho, nevím komu, nevím co, nevím jak, nevím nic. Takhle, jestli si představujete transparentnost naší samosprávy, což nám sliboval pán tajemník, tak vás musím upozornit, že takhle občany vyjedete jako z partesu, ale občan neví vůbec nic. Tady se to má, vy říkáte furt, že je to vyvěšený. Prvé pán ten řekl, že nebylo. Úřední deska, pane starosto, je pouze úřední deska. Internetová deska, není úřední deska. To byste měl vědět, to by vás měla vaše právnička a pán tajemník poučit o tomhletom. Jo. A vy tady máte vždycky aspoň obecně... Pane Krejzo, nehovoříte k bodu, já poprosím pana Mana, aby stručně vysvětlil. Dobrý večer, jedná se o přijetí daru pozemku v KU Podlužsky od paní doktorky Hejnové, současné vlastnice pozemku, a u jednoho pozemku se jedná o odkoupení od stejného vlastníka, takže v podstatě se jedná o pozemky, které tvoří komunikaci nebo část komunikace ulice Chvalínská a přilehlých komunikací. Takže je to v podstatě nabytí majetku městem od soukromníka. Rozloha, takže katastrální parcela číslo 23/14 má výměru 162 m2, 23/15 má 250 m2, pozemek 27/9 324 m2, pozemek 32/3 má 378 m2, 32/12 má 162 m2 a pozemkového katastru parcela 32 má 838 m2. U tohoto posledního pozemkového katastru si vymínila vlastnice vlastně prodej pozemku za cenu 70 Kč za metr čtvereční městu. Ostatní pozemky daruje bezplatně. Děkuji panu Manovi a pan Pem se hlásí technická.
Já bych konečně chtěl říct, že pan Krejza lže, jako když tiskne dokonce. Protože já jsem uvedl, že v programu není uvedeno, že se jedná o změny zřizovacích listin. Poprosím pana příspěvkových organizací, pana tajemníka, aby přejel na ten bod, což tam skutečně není. A pan Krejza lže, protože já jsem nic nemluvil o tom, že to je uvedeno nebo není uvedeno na úřední desce. Tak ať si nebere moje jméno do úst, protože já bych to nazval teda jinak, ale už mě to přestává bavit a jediný, kdo to tu brzdí a kdo tomu nerozumí, je on. Tak buď to je to tím, že nemá dostatek informací nebo inteligence, i když obojí je možné. Děkuji, končím rozpravu k tomuto bodu a prosím návrh na usnesení. Pane kolego, prosím návrh na usnesení. To je krádež. To jo. Já bych chtěl přerušit diskuzi mezi zastupitelstvem a občany. A prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání rozhodlo o odkoupení pozemku parcelní číslo 32 o výměře 838 čtverečních metrů v katastrálním území Podlusky za cenu 70 korun za čtvereční metr a o přijetí daru pozemků parcelní číslo 23/14, 23/15, 27/9, 32/3, 32/12 v katastrálním území Podlusky do vlastnictví města Roudnice nad Labem od doktorky Aleny Hejnové, bytem Čechova 1937/13 Plzeň. Děkuji, připravte hlasování. Můžeme hlasovat, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Děkuji, tento bod byl přijat. Dalším bodem je bod 12F. Žádost o zapsání viniční trati. Otevírám rozpravu. Nikdo se nehlásí. Prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání schvaluje vznik viniční tratě s názvem Zámecká na části pozemku parcelní číslo 2/1 dle geometrického plánu nová parcela číslo 2/8 v katastrálním území Roudnice nad Labem a podání žádosti o vznik této viniční trati na Ministerstvo zemědělství České republiky. Děkuji, připravte hlasování. Hlasujeme, kdo je pro, proti, zdržel se. Toto usnesení bylo přijato. Dalším bodem k projednání je bod 12G. Zřízení věcného břemene na parcele číslo 1666/1 v katastrálním území Roudnice nad Labem. Otevírám rozpravu. Nehlásí se nikdo. Prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města rozhodlo po projednání o zřízení věcného břemene služebnosti umístění a provozování odlučovače ropných látek, včetně kanalizace na odvádění srážkových vod ve prospěch města Roudnice nad Labem na pozemku parcelní číslo 1666/1 v katastrálním území Roudnice nad Labem s římskokatolickou farností Roudnice nad Labem identifikační číslo 467693 se sídlem Komenského 174 Roudnice nad Labem za cenu 13 000 korun na dobu trvání nájemní smlouvy pozemku parcelní číslo 1666/1 v katastrálním území Roudnice nad Labem, přičemž nájemní vztah bude možno ukončit nejdříve k 31.12.2020. Děkuji, připravte hlasování. Hlasujeme, kdo je pro, proti, zdržel se. Děkuji, tento návrh byl přijat. Dalším bodem projednání je 12H, zřízení budoucího věcného břemene na parcele číslo 4313/17 v
katastrálním území Roudnice nad Labem. Otevírám rozpravu. Nikdo se nehlásí. Prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání rozhodlo o zřízení věcného břemene, služebnosti zakládající právo vlastním nákladem a vhodným i bezpečným způsobem zřídit na dotčeném pozemku nebo přes něj vést místní komunikaci a služebnost spočívající v právu cesty a stezky na pozemku parcelní číslo 4313/17 v katastrálním území Roudnice nad Labem s Českými drahami, akciová společnost, identifikační číslo 70994226 se sídlem nábřeží Ludvíka Svobody 1222/12 Nové město Praha 1 a to na dobu neurčitou za cenu 10 472 koruny plus DPH s rozvazovacími podmínkami. Do 2 let od uzavření smlouvy nebude pozemek stavbou dotčen, stavba nebude zahájena do 2 let od vydání souhlasných stanovisek nebo nedojde k vydání pravomocného rozhodnutí o umístění stavby, po případě nebude vydán územní souhlas. Děkuji. Připravte hlasování. Hlasujeme, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Toto usnesení bylo přijato. Dalším bodem je bod 12i, darování pozemku parcelní číslo 896/3, 896/4 v katastrálním území Roudnice nad Labem v Ústeckém kraji. Otevírám rozpravu. Nehlásí se nikdo, prosím tedy návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání rozhodlo o darování pozemků parcelní číslo 896/3 a číslo 896/4 v katastrálním území Roudnice nad Labem, zapsaných na listě vlastníka číslo 1, vedeného u katastrálního úřadu pro Ústecký kraj, katastrálního pracoviště Litoměřice nad Labem, Litoměřice do majetku Ústeckého kraje, identifikační číslo 70892156 Velká Hradební 3118/48 Ústí nad Labem. Děkuji. Zastupitelstvo města rozhodlo o přijetí daru podílů o velikosti 3/4 na pozemcích parcelní číslo 3532/3, 3532/4, 3572/2 a 3572/3 v katastrálním území Roudnice nad Labem, zapsaných na listě vlastníka číslo 8160, vedeného u katastrálního úřadu pro Ústecký kraj, katastrálního pracoviště Litoměřice do majetku města Roudnice nad Labem. Děkuji, připravte hlasování. Kdo je pro, proti, zdržel se. Toto usnesení bylo přijato. Přistoupíme k bodu 12j. Darování pozemku parcelní číslo 2003/13 v katastrálním území Roudnice nad Labem Ústeckému kraji. Otevírám rozpravu. Hlásí se pan Krejza. Nevím se, o co se jedná, ale darujte. Doporučuji zastupitelstvu, aby to odhlasovali, přestože nevím, o co se jedná. Poprosím Roberta Mana, když si to nestačil pan Krejza přečítat, mu dodá informaci. Jedná se o vzájemné darování pozemků mezi městem a Ústeckým krajem. Ten pozemek města 2003/13 o výměře 91 metrů čtverečních je pozemek zastavený budovou ve vlastnictví krajského úřadu nebo Ústeckého kraje. Jedná se v podstatě o budovu součástí učiliště v ulici Tovární v Roudnici nad Labem. Tento pozemek vlastně vznikl při digitalizaci katastrálních map a bylo domluveno, dojednáno s krajem, že vyměníme tenhle ten pozemek, který je pod jejich stavbou, za pozemek, který je vedle
vlastně zelené plochy dole v ulici Halvičková vedle restaurace Maják. Tam máme pozemky, takže to je v podstatě pozemek, který nám ucelí ty naše pozemky, ty zelení tam. Děkuji za vysvětlení. Pan Krejza chce asi doplňující informaci ještě. Ne. Já chci se vyjádřit teprve teď k tomu programu. Takže prosím, pane Krejzo. Tady vidíte ten paradox. Čili teď se vyjadřuju poprvé nebo podruhý k projednávaný věci? Podruhé. Ale jak to, když můžu jenom jednou? Pan tajemník vám odpoví. Pane Krejza, předtím to byl jen váš dotaz, teďka máte podnět, využijte vašeho času, běží vám čas na vaše vyjádření, máte ještě 2,5 minuty. Takže příště, až budu mít dotaz, bude se postupovat stejně, nebo to vyhodnotíte, protože jindy zase tvrdíte, že už jsem se vyjádřil, i když mám dotaz. Takže už teď bych konečně... Nehovoříte k bodu programu. Ano, teď nehovořím. Ano, tak mi vemte slovo. Ano. Takže další se do rozpravy nehlásí, prosím tedy návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání rozhodlo o darování pozemku parcelní číslo 2003/13 zapsaného na listě vlastnictví číslo 1 vedeného u katastrálního úřadu pro Ústecký kraj katastrálního pracoviště Litoměřice do majetku Ústeckého kraje identifikační číslo 70892156 Velká Hradební 3118/48 Ústí nad Labem. Zastupitelstvo města rozhodlo o přijetí daru pozemku parcelní číslo 2783 zapsaného na listu vlastnictví číslo 3036 vedeného u katastrálního úřadu pro Ústecký kraj katastrální pracoviště Litoměřice do majetku města Roudnice nad Labem. Děkuji, připravte hlasování. Hlasujeme, kdo je pro, kdo je proti, zdržel se. Tento bod byl přijat. Dnešní program byl doplněn o bod 13, který předkládá pan místostarosta Padělek a je to vypořádání vlastnictví pozemku v rámci akce Obchvat Roudnice nad Labem. Prosím, pane kolego. Děkuji za slovo. Vzhledem k tomu, že tento bod vzniknul na pracovním jednání politických klubů a nebyl rozeslán jako materiál na uvedené úložiště, proto ho přečtu celý, abyste se seznámili s tím všichni. Jedná se o vypořádání vlastnictví pozemku v rámci obchvatu, připravované akce obchvatu Roudnice nad Labem. V současné době Ústecký kraj v součinnosti s městem Roudnice nad Labem řeší problém majetkového vypořádání vykoupení pozemku v rámci připravované akce obchvatu Roudnice nad Labem. V celé akci zbývá vykoupit pozemek, respektive část spoluvlastnického podílu od dvou vlastníků. Oba majitele dotčených pozemků odmítají tyto pozemky za cenu nabízenou krajem prodat. V případě, že by majetkové vypořádání probíhalo v rámci vyvlastnění nebo v občanskoprávním řízení soudní cestou, nelze s potřebnou mírou pravděpodobnosti odhadnout délku těchto řízení a předvídat vůbec délku celého řízení a v důsledku toho hrozí reálné nebezpečí odsunutí projektu obchvatu z priorit Ústeckého kraje. Proto jako návrh řešení se domníváme a navrhujeme, aby Krajský úřad Ústeckého kraje využil svých možností a nabídnul majitelům dotčených pozemků výkupní cenu ve výši takové, která bude samozřejmě v souladu se zákonem, ale majitelem pozemku akceptovatelná s přihlédnutím k výši náhrady, která by v případě podání žaloby mohla být navýšena soudem. Včera jsme na politických klubech o tomto diskutovali. Původně dnes jsme dostali upřesnění některých právních vysvětlení zákona, který jsem včera vzpomínal. Já bych prosil stručně paní doktorku Čapkovou, jestli by k tomu mohla, ještě abyste měli úplnou informaci, dodat ty věci, které jsme dneska zjistili. Ano, je to vlastně, jsme se včera jednali ještě odpoledne s na mikrofoně kam. Neslyším. Na mikrofon. Přesedněte si. To je krátký.
pan tajemník má sádru, teď zase tu dělám šešky. Takže jsme jednali na ministerstvu pro místní rozvoj a vlastně jakým způsobem by bylo nejlepší postupovat a jak včera jste se tady bavili o tom šestinásobku té ceny, která je stanovena znaleckým posudkem, tak tento strop platí pouze pro to, pokud nabyvatelem je Česká republika nebo organizace jí zřízené. To znamená, netýká se to kraje. Pro kraj platí trošičku jiná pravidla, je to samozřejmě hospodaření s veřejnými prostředky, ale kraj není tímto limitem vázán. Jinak pokud probíhá to tu taky informace o tom vyvlastňovacím řízení, tak samozřejmě pokud se ten vyvlastňovaný odvolá a záleží, jak ten nadřízený správní orgán rozhodne, tak samozřejmě vyvlastňovaný subjekt má ještě dále možnost podat žalobu ve správním soudnictví a výsledky toho soudního řízení jsou vždycky strašně daleko a v nedohlednu. Nebo potom jsou další cesty občanskoprávním sporem vyřešit to spoluvlastnictví, požádat o zrušení spoluvlastnictví a teď se dohodnou, komu která část toho pozemku patří. Takže vždycky tyhle ty soudní řízení podle vlastně té paní doktorky Sedláčkové, autorky stavebního zákona a spoluautorky zákona o vyvlastnění, tohle je řádově několika, pěti, šesti let, takže vždycky říká, že pokud je potřeba tu stavbu uspíšit, aby nepropadly všechny ty povolení a jednak i ty peníze, které jsou proto vázané, tak je vždycky lepší nějakou tu dohodu udělat, proto vlastně tohle podně tomu zastupitelstvu kraje, aby se do toho nějak vložilo a nebylo to jenom na těch úřednících krajského úřadu. Děkuji za vysvětlení. Ještě se hlásí pan Krajza. Jak jsem slyšel od paní právničky, tak limity na nějaké ty ceny neplatí pro kraj. Takže já nechápu, když to bude platit kraj, co vy do toho máte co mluvit a proč něco tady budete o nějakých penězích schvalovat, když to má kraj. Kraj dělá obchvat, ne vy. Tak ať mi někdo vysvětlí, jak je možný, že jestli jsem dobře to pochopil, vy budete schvalovat, že budete roudnice něco platit, ale to má platit kraj. Nikoli vy, přeci, tohle to nejde. Pak je to. A další věc, podívejte se, jak pan Padělek to tu strčil bez toho. Já jsem se na tohle to nemohl dopředu připravit. Nebylo to ani na úřední desce, ani na tom vašem internetu, jak pan starosta stále tvrdí, že tam se můžu s tím seznámit. Tudíž jsem se nemohl ani poradit, tudíž tvrdím, že toto je neusnášení schopné, protože já jsem neměl možnost a jsem účastníkem a já se tu můžu vyjadřovat, ale nemůžu se vyjadřovat, protože jsem se neporadil, tohle už je právní věc. Jo, pane, takže tohle je neusnášení schopný. A upozorňuji, jestli to dáte, jako budu proti tomu nějakým způsobem protestovat. Pane Krejzo, proto pan kolega Padělek to tady přečetl, to odůvodnění, a vy nemůžete vědět, jaký vůbec byl návrh na usnesení, to jste řekl dobře, protože to nebylo vyvěšený. A já teda poprosím pana Padělka, aby ten návrh na usnesení tady řekl, aby jste byl v obraze. Takže v tomto bodě navrhujeme usnesení. Zastupitelstvo města Roudnice nad Labem vyzývá zastupitelstvo Ústeckého kraje, aby při výkupu pozemků souvisejících s obchvatem města Roudnice nad Labem nabídlo výkupní cenu adekvátní významu a potřebám realizace tohoto díla a s ohledem jít do již vložených finančních prostředků při výkupu pozemků celé této akce. Já bych teď, než dojde k hlasování, nebyla rozprava, ale tady se hlásí pan Eckert a potom pan krajník starší. Takže pan Eckert. Jenom bych se chtěl zeptat, kolik od těch dvou majitelů byla požadovaná cena, pokud to není součástí nějakých tajných jednání. Děkuju. Tuto cenu oficiálně vím, takže nemohu zde uvádět. Pan krajník starší. Byli hodně satirický. Já chci říct, že všichni, jak tu sedíme, zastupitelé, musí všechny materiály si prostudovat, musí se na to připravit. Je pracovní zastupitelstvo, kde to probíráme a pan Krejza tady sedí a jenom do všeho mluví většinou zcela nezasvěceně. Je to stěžování práce těch lidí, kteří se tomu věnují a musí si to pročíst. Když už tohle jednou skončí, za druhý mi vadí
urážky, které tady pronesl, ty byly hrubého charakteru a já nejsem povinen poslouchat ty jeho výlevy a hrubé urážky. Vadí mi to a budu přemýšlet, co s tím dál. Děkuji. Technickou pan zastupitel Červený. Já mám za technickou jenom pan doktor Krajník to vlastně řekl a chci to jenom zdůraznit, aby to věděli spoluobčané, tak v pondělí jsme měli pracovní zasedání zastupitelstva, kde všechny materiály byly diskutovány, rozebírány a tudíž, aby to nevyznělo jako taková úplná šaškárna, všichni zastupitelé vědí, o čem dneska hlasují. Děkuji, pan zastupitel Eliáš se hlásí. Já jsem chtěl jenom doplnit informaci pro pana Eckerta a ostatní. Paní Fučíková, která vlastní 7 metrů čtverečních, tak požadovala 700 tisíc korun, to znamená 100 tisíc korun za metr. To je jedna informace. Druhá, že pan Čurda, který spekulativně koupil část pozemků, protože byl v dopravní komisi Ústeckého kraje a věděl, že to je teda pod tím naším obchvatem, tak to je, pozemky koupil za 450 tisíc a požaduje nějakých 700. Přičemž teda město jako kraj mu nabízí odhad, který je 150 tisíc. Děkuji. Další se nikdo nehlásí, končím tedy rozpravu a prosím návrh na usnesení, pane kolego. Já ještě bych upřesnil, že v pondělí nezasedalo pracovní zastupitelstvo, ale zasedali politické kluby, kde projednávali přípravu. Pane Krejza, pro vás, ale myslím, že to neznamená nic, jako jestli jsme opravili to. Takže já s dovolením, já bych přednesl znova tedy návrh usnesení. Zastupitelstvo města Roudnice nad Labem vyzývá zastupitelstvo Ústeckého kraje, aby při výkupu pozemků souvisejících s obchvatem města Roudnice nad Labem nabídlo výkupní cenu adekvátní významu a potřebám realizace tohoto díla a již vloženým finančním prostředkům při výkupu ostatních pozemků. Děkuji, připravte hlasování. Můžeme hlasovat, kdo je pro, kdo je proti, zdržel se. Tento návrh byl přijat. Dalším doplněným bodem byl bod 14 a to byl bod zpracování strategie odpadového hospodářství města Roudnice nad Labem. Předkladatel pan místostarosta Padělek, prosím. Opět bod, který se zrodil při pracovním jednání politických klubů, kdy jsme řešili problematiku odpadového hospodářství města Roudnice, především nějakou vizi do budoucna a z diskuze, v podstatě, kterou tady vyvolal politický klub ČSSD, vyšel takový požadavek, aby se odborníci, kteří tady ve městě nebo s městem budou spolupracovat, aby se zabývali touto otázkou, zpracovali strategii odpadového hospodářství s cílem najít cestu snížení finančních prostředků na tuto službu. Proto se tohoto úkolu ujal pan zastupitel inženýr Vladimír Vlk, který nabídl svoji odbornost, svoje zkušenosti v této oblasti, že by vedl odborný tým, který by tady tuto otázku vypracoval, dal k posouzení a potom podle toho by rozhodl zastupitelstvo, jak se bude město v této oblasti řídit. Proto tedy jsme se dohodli na tom, že pan zastupitel inženýr Vlk dá dohromady pracovní skupinu expertů, kteří se v této oblasti, zabývají a tato skupina pod jeho vedením zpracuje zmíněný materiál, tedy strategii odpadového hospodářství města Roudnice nad Labem. Takže to je k objasnění této problematiky, této otázky, jak to vzniklo, s jakým cílem, s jakým záměrem jsme, k jakému záměru jsme došli. Připravil jsem návrh usnesení a ho zde, já ho chci zde jako návrh přednést, aby jsme v diskuzi po případě na něm mohli zareagovat, aby jsme potom mohli upravit. Takže to není hlasování, ale k diskuzi. Takže zastupitelstvo města ukládá panu inženýru Vladimíru Vlkovi sestavit expertní tým pro vypracování strategie odpadového hospodářství města Roudnice nad Labem a informovat radu města o složení expertního týmu. Dali jsme termín 15.8.2015.
Dále současně zastupitelstvo města ukládá panu inženýru Vladimíru Vlkovi, aby s tímto expertním týmem vypracoval strategii odpadového hospodářství města Roudnice nad Labem a předložil ji radě města a zastupitelstvu města do 30.11.2015. Tolik k diskuzi materiál. Děkuji, otevírám rozpravu. Ze zastupitelů se nehlásí nikdo. Pan Pém, prosím. Já bych navrhoval, aby v tom usnesení byl výhled, do které doby bychom to hospodářství chtěli, myslím, jak si takhle zpracovat, to znamená třeba 2015-2030. Možná, že za 10 let, že to bude dlouhá doba, že třeba za 5 let se situace s odpady změní nějak jinak, bude jiné řešení nebo něco podobného, ale těch 15 let výhledu, že jo, by asi pro ten, je to jenom maličkost podle mě, jestli ta strategie bude delší, tím lépe podle mě. Tak musíš si navrhnout. Já reakci, výhledové strategie se dělají na dobu 10 až 15 let maximálně, pak už jsou to vize, takže my bychom bude tam určitě budeme navrhovat tu výhledovou strategii na dobu 10 let, to je jedna věc. A druhá věc je, v příštím roce má sněmovna přijmout teda zákon o druhotných surovinách s tím, že teda umožní vlastně i těm vytříděným odpadům, to znamená zařadit je do kategorie druhotné suroviny a pak ty druhotné suroviny jsou obchodovatelné. Takže prakticky se to bude dělat i na základě tohoto zákona o druhotných surovinách, který v příštím roce bude schválen sněmovnou. Děkuji. Do rozpravy se hlásí pan Krejza starší. Chci jenom upozornit, je, možná jsem špatně slyšel, ale pan Padilek tam prohlásil, že na tom zasedání pracovním rozhodli, toto tam padlo, a pan Pem říká, že lžu, pane starosto, napomeňte ho, aby mi do toho neskákal. Já jsem to neslyšel, pane. Já vám to říkám. Můžu vám věřit? Můžete, jo? Můžete. Já nelžu na rozdíl od pana Pema. Takže pan Padělek řekl, že tam, že na tom zasedání pracovním rozhodli. Ale já vím, když jsem si stěžoval, že je to nezákonný to pracovní zasedání, tak se vždycky říkalo, že na tomto zasedání se nikdy nerozhoduje. Čili s tím souhlasili, to, co tady přednes pan Padělek, s tím souhlasili. A souhlas, to je to rozhodnutí. Čili ať už zvednou ruku, nebo mu řeknou, běž tam, rozhodli. Čili tady rozhodou, tady vidíte, jak to pracovní zasedání je nezákonný, protože tam vy tam rozhodnete, tady už je to jenom kamufláž. Ale tam už, jak pan Padělek řekl, možná jsem se splet, pokud jsem se splet, zpětně si to dejte, jak pán zase mi skáče, zase jste to neslyšel, pane starosto. Ne, představte si, že ne. Ne, no a vy ostatně to slyšeli? Asi taky, taky ne. Ne, nikdo, ani tam vedle. Ty jsi to taky neslyšel. Pane Krejzo, ani pán tady z toho děláte teatr, děkujeme vám za připomínku, posaďte se, pan Padělek požádal o slovo a vysvětlí to. Tohle vy děláte teatr. Posaďte se. Tak abych pro občany uvedl na pravou míru. V pondělí bylo pracovní zasedání politických klubů vedení tohoto, politického vedení tohoto města, ať už opozice, tak ostatních. Na tom jsme diskutovali problémy společně, což si myslím, že je výrazem dobré spolupráce a tak by to mělo fungovat. A na tomto pracovním zasedání politických klubů jsme se dohodli, že na zastupitelstvo města předložíme nějaký materiál, konkrétně tyto dva body, které já jsem dneska tady přednášel. Já v tom nevidím nic proti jakýmkoliv zákonu, směrnicím, ba naopak, je to chvályhodné, že politická garnitura tohoto města dokázala spolu najít cestu, diskutovat problémy a prezentovat je na zasedání zastupitelstva pro občany, aby občani viděli, co chceme v tomto městě dělat. Takže pane Krejzo, nepřevracejte věci, že se pan Červený spletl, jsem se ho opravil a uvádím to na pravou míru. Děkuji. Děkuji, končím rozpravu k tomuto bodu a prosím, pane místostarosto, návrh na usnesení. Návrh na usnesení. Zastupitelstvo města ukládá inženýru Vladimíru Vlkovi sestavit expertní tým pro vypracování strategie odpadového hospodářství města Roudnice nad Labem na období do roku 2025 a informovat radu města o složení expertního týmu v termínu do 15.8.2015.
Současně zastupitelstvo města ukládá inženýru Vladimíru Vlkovi, aby s tímto expertním týmem vypracoval strategii odpadového hospodářství města Roudnice nad Labem na období do roku 2025 a předložil ji radě města a zastupitelstvu města do 30.11.2015. Děkuji. Připravte hlasování. Můžeme hlasovat, kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Děkuji, tento návrh byl přijat. Dostali jsme se k bodu poslednímu, to je zakončení jednání. Než bych toto jednání zakončil, já bych chtěl poděkovat za přípravu materiálu našemu úřednictvu, který ho připravili určitě velmi pěkně, protože i pracovním zasedání politických kruhů bylo rozuměno a došlo k rozumné dohodě. Zastupitelům bych chtěl poděkovat za přístup, že naštudovali a že se zúčastnili toho pracovního společného jednání, ať opozice nebo koalice. Dneska už bych to tak nenazval, řekl bych, že to je práce všech zastupitelů pro naše město. Občany města bych chtěl upozornit, aby opravdu sledovali web města, elektronickou úřední desku i fyzickou úřední desku. A závěrem bych vám chtěl popřát příjemné prožití prázdnin dovolených, abyste si odpočinuli, ať se vám vyhnou nemoci a zranění, aby jsme zase se po prázdninách mohli v pohodě sejít. Přeji vám hezký zbytek dne a dnešní jednání končím. Naschledanou. Děkujeme.